takhle nebo takhle. Musíš zpracovat do jedné ruky. Na fore, když nápas třeba jedeš, aby si nestratil tu rychlost, tak do jedné ruky, jo. Když dáš tu spodní ruku na hoběku, tak už ztrácíš rychlost. Na forehand je lepší dvouma rukama, ale když se to naučíte jednou rukou, máte lepší kontrolu ve dvou rukách. Máte na backhand, tak je lepší, než si ukazovat. Takto. To throw a change up on him and great feed, hit him right in stride and over the glove hand side. There was just that little extra hesitation.